Svobodná média jsou základem zdravé společnosti. A opak cenzura a propaganda jsou základem totalitních režimů. Právě v těchto místech kdysi sídlila redakce Rudého práva. Československý tisk ale nebylo jen Rudé právo. Dále vycházely Mladá fronta, Svobodné slovo nebo Lidová demokracie. To byly prostě noviny, které samozřejmě psali v linii toho režimu, ale mohli jste tam objevit více či méně trošku jiné informace než třeba v tom Rudém právu. Rudé právo bylo opravdu hlavním deníkem komunistické strany a hájilo a zveřejňovalo vlastně jeho linii. Třeba jsem hledal bratry Mašiny a o tom, jak utíkali do Německa, není ani čárka. Takže když dělali nějakou kauzu, tak zpravodajství šlo stranou a bylo to prostě v podstatě přepsaný ten proces, aby ta propaganda si to užila. No. Postoj Rudého práva se ale po událostech v listopadu 1989 začal měnit a v tisku se objevily i pravdivé informace o demonstracích. Rudé právo stále více ustupuje od té pozice hlásné trouby komunistické strany a začíná stále více dávat prostor objektivnímu zpravodajství. Snaží se hájit tu pozici komunistické strany, ale nemůže se nevyhnout tomu, aby tam třeba nevyšel rozhovor s Václavem Havlem. S tím samým Václavem Havlem, kterého vlastně Rudé právo řadu let dehonestovalo a vlastně ho označovalo za někoho, kdo rozvrací socialistický řád. Později Rudé právo také otisklo program Občanského fóra. To bylo do té doby nemyslitelné. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Jan Hrušovský.